Já vás vítám u dnešní epizody. Hostkou je doktorka Natálie Machová. Vítej, Natálko. Dobrý den. Natálka dneska bude se mnou povídat hlavně o oblasti klinické psychologie a určitě zabrousíme do spousty témat, které budou souviset právě se školou. Než se do toho pustíme, tak já bych ti chtěla dát trošku prostor, aby si nám mohla říct, co jsou vlastně ty oblasti, v kterých se nejčastěji pohybuješ, kdo jsou tvoji nejčastější klienti, co tak nejvíc plní tvůj čas pracovní. Dobře. No, tak já děkuji za pozvání teda a zároveň možná začnu tím, že jsem teda absolventkou tady naší pedagogické fakulty a potom mě teda cesta zavála do klinické praxe, kde jsem začínala jako psycholožka na psychiatrické klinice ve fakultní nemocnici Motol a v Motole stále působím, ale už teda na pediatrické klinice a věnuju se na částečný úvazek dětem na dětském kardiocentru, kde se věnuju teda dětem po transplantaci srdce nebo před transplantací srdce a mám v péči pár takových jako komplikovanějších rodin. Ale mojí hlavní náplní je teda to, že vedu terapeutický stacionář pro adolescenty, což je takový náš rok a půl starý projekt, ve kterém se vlastně věnujeme dětem s nějakou psychiatrickou diagnózou. Dětem spíš teda mladým dospělým a adolescentům od 14 do 18 let. Jak si tady tu práci představit ve chvíli, kdy jsem učitel nebo student, tak co to vlastně znamená? Co jsou třeba ty typické aktivity, které během dne třeba děláš? Co je to, s čím se potkáváš? Tak já asi budu nejvíc mluvit o tom stacionáři, protože to je taková jako největší náplň moje a ten stacionář je vlastně denní, to znamená od pondělí do pátku a děti k nám chodí od rána do odpoledne a tou náplní je vlastně začínají ranní komunitou, pak jsou 2 hodiny školní přípravy vedené pod aprobovaným pedagogem, to znamená vlastně my nejsme školské zařízení, to znamená děti, když k nám nastoupí, tak vlastně mají normální absenci ve školách, ale chceme zajistit tu kontinuitu toho vzdělávání, protože to je často taky důvodem, proč k nám přicházejí, protože nějak selhávají v tom školním systému, takže vlastně mají 2 plnohodnotné vyučovací hodiny, které vlastně naplňují nějakými svými vlastními obsahy, které mají z těch svých vlastních kmenových škol. Na to navazuje verbální skupinová terapie a pak různé aktivity, které jsou nějak jako cílené na tu problematiku, se kterou přicházejí. Když říkáš verbální terapie, co si pod tím máme představit? Jo, to je vlastně gro, to je naší stacionární péče, že my pracujeme se skupinou, máme až 14 dětí, až 14 pacientů a vlastně nějak jakoby ta naše práce je založena na té skupinové terapii. To znamená, děti sedí v kroužku a pod dvojicí psychoterapeutů vlastně je vedena taková jako psychodynamická skupina, kde se odehrávají různé věci. Pořád to zní tak jako tajemně. Ano. Dáš třeba nějaký příklad toho, co třeba jaký témata tam třeba ty děti otvírají, nebo jak to jde dobře? Já si dovedu představit, že před 14 dalšíma lidma, nebo ještě plus teda nějakýma dospělákama by se mi vlastně moc nechtělo mluvit o nějakých mých potížích. Každá ta skupina je jiná. Ten náš program je vlastně 8 týdenní, to je asi důležité říct. Přičemž 6 týdnů děti dochází k nám každý den a ten 7. a 8. týden je vlastně návrat a takový trénink do těch jejich kmenových škol, kdy část toho týdne chodí do školy k sobě a pak se k nám vracejí právě na ty skupinové psychoterapie, aby vlastně sdíleli, jak co se jim dařilo nebo nedařilo. A vlastně říkám to z toho důvodu, že každá ta skupina, těch 8 týdnů, je jiná. Jo? A my vlastně i skládáme tu skupinu tak, aby se tam potkali vlastně pacienti, kteří mají podobné potíže a tím pádem vlastně cílíme i při těch skupinových terapiích na konkrétní témata.
Některé skupiny se promlčí, i to umíme. Máme my vlastně i jako tým odborný, jsme složený z expertů, kteří mají různé psychoterapeutické výcviky, takže třeba gestaltisté více mlčí, já jako existenciální analytik víc mluvím, ale vlastně ty děti přináší jako různá témata. Je to rodinná problematika, je to právě problematika s tím chozením do školy, jsou to úzkosti, jsou to depresivní prožitky, jsou to i nějaké jako traumatické zážitky, které dokážou třeba i ne úplně na začátku toho pobytu u nás, ale postupem vlastně v rámci toho terapeutického procesu bych si dokázala nějak jako troufnout říct, že ty děti, čím jsou tam déle, tím vlastně přinášejí víc těch témat. Když teď mluvíme vlastně o té psychoterapii, tak možná, že tady tyhle ty témata můžou být posluchačům užitečný třeba z jejich vlastní perspektivy při nějakým jejich rozhodování. Já když bych se rozhodovala, jestli jít vlastně do skupiny, která má stejný témata nebo podobný jako já, a jít do nějaký, která to má jako pestrý, tak vlastně bych se možná bála u těch stejných témat, že mě to v tom bude nějak jako držet, jo? Že vlastně ve chvíli, kdy vidím, že spoustu lidí má tyhle ty obtíže, že mě to v tom nějak jako zafixuje. Je to tak, nebo je to naopak spíš třeba výhoda, že vidějí, že vlastně na to jako nejsou sami? Jak na to nahlížíte? No, tak jako každý ten pacient přináší nějaké své jako individuální téma, buď proaktivně, anebo se stává takovým jako posluchačem a často i podpůrným jako členem té skupiny pro ty ostatní, jo? Že nemám asi úplně zkušenost s tím, že by se nějak jako zafixovávali, nebo že by si třeba, občas děti přináší to, že cítí, že třeba jejich téma není tak důležité jako téma, které přináší někdo jiný, tak to je pak hodně potřeba nějak jako opečovat a vlastně těm pacientům nějak jako dávat ten prostor a ujišťovat je o tom, že jejich téma je úplně stejně důležité jako témata druhých. Ale vlastně spíš v tom vnímám jako výhodu té pestrosti, že to je takové jako vlastně ta skupina tak heterogenní, že vlastně každý si tam přinese něco svého a ti druzí právě, když to pro ně není tak palčivé nebo není to jejich téma, tak vlastně mají mnohem větší pak chuť třeba je nějak podpořit, protože třeba v té oblasti jsou oni zazdrojovaní a nějak saturovaní a přináší třeba nějaké dobré strategie, jak ty věci řešit. Takže není to vyloženě tak, že by ta skupina měla téma všichni máme úzkosti, spíš jsou tam různý jakoby dílčí. Je to tak. Ta skupina není direktivní, to znamená, my jako terapeuti nepřicházíme tak a dneska se budeme bavit o škole. Je to vlastně o tom, že opravdu ty děti jsou motivovány k tomu, aby přinášely vlastní témata. A co je možná důležité říct, že my vlastně nemáme ambice se jako nořit úplně do nějakých hlubších jako vrstev, protože přece jenom opravdu té jako terapeutické práce je tam 6 týdnů, z toho vlastně každý den, kromě jednoho, mají tu skupinovou terapii, takže my nepředpokládáme ani, že bychom za těch 6 týdnů jako zvládli něco úplně vyřešit. Jo. Spíš ten cíl toho stacionáře dát jim nějakou jako takovou jako paletu možností a různých jako terapeutických přístupů, aby si ochutnali, co jako jim vlastně vyhovuje. Jo, já vždycky říkám i těm rodičům dětí, které k nám chodí, jako představte si, že stacionář je takový švédský stůl. A vy si jako, nebo ty děti si nějak jako můžou zakusit, co jim zrovna svědčí. Jo. Některým opravdu ta verbální skupinová terapie tolik nesvědčí. Některým svědčí to, že mají režim, že k nám docházejí, že zažijou třeba dobrou zkušenost s figurou pedagoga, což je něco, co často děti říkají, že tady vlastně zažili nějakou jako dobrou zkušenost s tím konkrétním člověkem, který je nějak jako vede tím vzděláváním. A někdy to jsou aktivity, které jsou třeba o asertivní komunikaci. A když jsme mluvili teda o té verbální terapii, jaký další typy těch aktivit můžou děti ochutnat na tom švédském stolu? Jo, tak je to tak, že každý z nás, my jsme vlastně tým složený z 8 členů a každý z nás má nějaký jako svůj záběr, jo? Že psychologové víc dělají nějaké nácviky, třeba socioemočních kompetencí, nějaké komunikace, právě třeba ta asertivní komunikace je docela oblíbená. Jiný psycholog má třeba arteterapii, lékaři, dětští psychiatři mají spíš třeba nějaké psychoedukace
A co bývá hodně oblíbené, tak jsou relaxace, nějaké imaginace pro děti. A teď s nástupem pana pedagoga se jeví, že to, co dětem nejvíc pomáhá, je taková ta jako normalizace a že i jako se dá přeterapeutizovat, takže to, že je vezme ven a prostě tam si kopou chvíli s míčem nebo jdou na procházku, tak se ukazuje, že prostě někdy je to. I tohle stačí. Jasně. My jsme začali tím denním stacionářem, což je vlastně ta největší náplň tvýho času. Ještě chvilinku u něj zůstaneme. Co by měl, nebo je něco specifického, co by učitel, jehož žák se třeba zrovna ocitne právě ve stacionáři, o tom měl nějak dozvědět? Jsou tam nějaký, jako, je to třeba i tak, že byste, já nevím, měli nějaký letáček, který byste pak poslali do školy a tohle jsou ty informace pro vás. Jak probíhá? Nebo jestli vůbec probíhá ta komunikace přímo stacionář, škola? Jo, docela si myslím, že to je jako taková důležitá informace, na kterou se ptáš, protože, jak jsem říkala, fakt jako velká část našich pacientů jsou děti, které buď vůbec nedochází do školy, nebo mají individuální vzdělávací plán. Velmi málo našich pacientů jsou jako poctiví žáci. Jo, tady tohle zažíváme u pacientů s problematikou poruch příjmu potravy. Tam je ta škola jako naopak velmi důležitá a často vlastně se odkazují na to, že té školy je málo, ale jinak vlastně to funguje tak, že když k nám pacient nastoupí, tak my s nima podepíšeme takzvanou trojstrannou dohodu, kde vlastně chceme a hodně motivujeme celou tu rodinu, že chceme zavzít do té péče i tu školu kmenovou. Takže kdo jsou ty 3 strany? Takže je to rodič, pacient a ta škola. A vlastně nejvíce ten nárok klademe na to dítě, aby si vyjednalo vlastně s tou kmenovou školou to, co je potřeba, aby pak plnilo v tom stacionáři, aby ta absence nějak jako nezajistila to, že po stacionáři vlastně dojde k zhoršení toho stavu právě tím, že mělo nějakou jako velkou pauzu v tom vzdělávání. Ale je to tak, že od těch učitelů, a my máme strašně dobrou zkušenost teda se školama, je to tak, že buď to dítě, rodič, ale taky ten náš pedagog se přímo s tou kmenovou školou spojí a vlastně my dáme potvrzení, že k nám opravdu dochází, že dochází i k té jako kontinuální škole u nás a že to zajišťujeme. Často se stane, že i učitelé třídní jsou natolik vstřícní, že třeba posílají i testy přímo našemu pedagogovi a vlastně my potom zajišťujeme to, aby to dítě si to v tom našem nějakém klidném a bezpečném prostředí mohlo vlastně napsat ty testy a ti třídní učitelé to pak jako berou prostě jakože legitimní teda potvrzení o nějaké znalosti. Uznaný jakoby i, byť to není na ty půdě té kmenový jejich školy. A pardon, ještě často se dozvídáme i to, že vlastně přestože třeba ta rodina tvrdí, že v té škole nějak to nejde, že ta škola nespolupracuje, tak pak díky té trojstranné dohodě, kdy my vlastně máme jako povolení od té rodiny se s tou školou spojit, tak zjišťujeme, že může dojít, nebo že dochází k nějaké jako diskomunikaci mezi rodiči a školou a že vlastně tam ta jakoby ten plán toho vzdělávání nebo vlastně ta komunikace nějak hodně vázne, což potom znepříjemňuje tomu dítěti tam do té školy chodit, ale když se do toho my vložíme, tak vlastně se nám někdy daří trošku pročistit ty kanály komunikační. Je tam teda nějaká vaše jako specifická role třeba, kdy do toho vstupujete, nebo vždycky do toho vstupujete, nebo komunikujete, já nevím, třeba se školním psychologem, nebo jaká je tam ta vaše komunikační role? No, nejčastěji asi ve chvíli, kdy teda zjistíme, že to dítě nemá co dělat v té škole u nás ve stacionáři, že nemá dostatečné penzum toho, co za těch 6 týdnů až 8 teda má zvládnout, kdy nějak třeba říká, že učitel nekomunikuje nebo že škola nekomunikuje, tak vlastně v tu chvíli do toho vstupuje jako pedagog náš. A vlastně se ptá po své vlastní ose. Někdy se nám ozvou i školní psychologové nebo třídní učitelé jako sami, že nějak prosí o nějaké informace, tak to pakliže je to ošetřené v rámci toho jako souhlasu toho rodiče, že s nimi můžeme komunikovat, tak vlastně se do toho pustíme. Takže vlastně
zároveň ta role toho rodiče je tam vlastně významná i tady pro tohleto, že musí tam být teda ten souhlas, že můžete sdílet vlastně ty informace. Setkala ses někdy s tím, že by jako rodič byl vlastně ten, který ten proces nějak jako komplikuje, nebo se k vám dostávají už právě ti rodiče, kteří jsou jako motivovaní a kteří už opravdu jako chtějí s tím svým dítětem vlastně pracovat intenzivně? A ptáš se teď na tu školní problematiku nebo obecně s tou léčbou? Teď jsem se ptala spíš tak jako na tu školní problematiku, ale vlastně můžeme to pojmout klidně celkově. Jo. No, já myslím, že takhle, většina rodičů, kteří k nám jako jsou motivovaní dát své dítě, tak jsou dost bezradní a zoufalí. Jo, je to opravdu tak, že když už rodič vlastně povolí, nebo v vozovkách povolí dítěti, aby místo denního docházení do školy docházel do stacionáře, tak už jako opravdu ten stav psychický je natolik závažný, že vlastně nějak jako ta motivace rodičů bývá častokrát větší než těch pacientů samotných. Což je něco, co u nás je takovou jako velkou kontraindikací přijetí toho dítěte. Jo, a na čem to často troskotá, protože my pakli, že to dítě není dostatečně motivované pro terapeutickou práci, tak my prostě nic nezmůžeme. Stejně tak jako u dětí, které jako jejich hlavním problémem je to, že nedochází do školy, tak vlastně hodně mapujeme při tom příjmovém pohovoru to, jestli je bude teda schopné dodržovat ten režim toho denního stacionáře. Protože pakli, že to dítě nepřijde, tak my mu nemůžeme pomoct. A to je něco, na čem často, opravdu, jak jsem říkala, vlastně končí ta naše spolupráce, kdy ten rodič hodně chce, je hodně motivovaný, ale to dítě vlastně ne. Takže tam potom není úplně prostor pro nějakou jako efektivní léčbu. Co v takovém případě doporučujete? No, záleží, jo. Je to zase jako takový jako komplexní balíček různých věcí, ale pokud to dítě opravdu jako dlouhodobě selhává v tom běžném fungování, v tom běžném režimu, my to třeba i vyzkoušíme, že mu nějak tu šanci jako dáme, protože vidíme, že to ještě třeba ty psychické potíže nejsou tak akutní, aby to bylo na hospitalizaci. Ale i přesto, že to zkoušíme třeba 2-3 týdny a to dítě nedochází, má tam prostě díry v té docházce, tak pak je to opravdu na nějaké režimovou hospitalizaci, kdy to dítě opravdu jako je tam v té léčbě jako dennodenně a vlastně nedochází k tomu, že to ráno odchází z domova, ale je prostě v nemocnici. Jasně. Když jsi mluvila o těch rodičích, jako těch často velmi motivovaných pro tu změnu vlastně ne sebe, ale dítěte, je nějaká práce s rodiči zajištěná taky v rámci třeba právě toho stacionáře pro dospívající, tak je tam souběžně třeba nějaká skupina pro rodiče nebo nějaká podpora? Jo. No, my vlastně po dobu toho stacionáře s těmi rodiči jako pravidelně každý týden, někdy i každý den komunikujeme. Znamená, jsme v neustálém kontaktu, zároveň je asi obecně známo, že prostě máme terapeutickou mlčenlivost, takže s rodiči, což někdy se na nás trochu zlobí, vlastně nemůžeme úplně komunikovat to, co je obsahem těch nějakých jako našich intervencí s tím dítětem, ale vlastně ti rodiče jsou od začátku ubezpečováni, že v případě, že se bude dít něco jako těžkého nebo nějak ohrožujícího, tak o tom informování určitě budou. Dalším takovým jako komunikačním kanálem je rodičovská schůzka, která je vždycky vlastně ke konci té léčby. Ta je vždycky zajištěná, tam se setkáváme vlastně rodiče, pacient a někdo z týmu a vlastně nějak hodnotíme, reflektujeme, doporučujeme případně další péči. A v případě, že je to dítě nějak jako komplikovanější nebo nějak ta situace je složitá, tak vlastně ta intenzita nebo ta frekvence těch rodinných setkání je častější a pak vlastně po stacionáři máme zajištěnou rodinnou terapeutku, to znamená, že u nás může dojít k takové navazující péči v té rodinné terapii. Plánujeme i rodičovské skupiny, nějak nám to přijde hodně důležité. Zároveň to je zajímavé, že když jsme vlastně udělali takovou anketu, zda by rodiče o to měli zájem, případně co by mohlo být tématem těch rodičovských skupin, tak se jim do toho tolik nechce. Jo, takže tam ta motivace je, ale ne tak úplně pro tu vlastní nějakou změnu nebo sdílení, ale...
Je to tak, já si myslím, že oni jako, že pořád ještě, ale možná, že jako zbytečně zobecňuju. Myslím si, že je pořád těžké pro rodiče nechávat nahlídnout pod pokličku té jejich rodiny na platformě jakoby skupiny dalších rodičů. Jo, že když je to ta rodinná terapie nebo právě to takové individuální rodinné setkání, tak tam jako ti rodiče opravdu dokážou pustit nějaké svoje selhání, dokážou tam jako říct, tohle nezvládáme, ale myslím si, že pořád takové to jako koukání se na ty ostatní nebo jako skrz nějaké prsty potenciální, tak to je prostě pořád nějak jako problematické. Se k té stigmatizaci určitě ještě dostaneme. Jaká je teda ta denní rutina toho stacionáře? Co jsou nějaký teda bloky, kterýma to dítě během toho dne prochází? Jo, tak začínáme tou ranní komunitou, která je hodně stěžejní, na tom tak jako bazírujeme a vlastně chceme, aby to dítě opravdu, každé tam má své místo a říkáme vždycky, že když tam je ta prázdná židle, že to něco dělá s tou skupinou i s námi a vlastně nějak hodně chceme a máme tam tu jako představu toho, že nějak simulujeme ten velký svět vlastně a ten jejich denní režim a to třeba i to školní zapojení, že vlastně opravdu jako vyžadujeme tu přesnou docházku, takže začínáme to ranní komunitou, pak vlastně následuje ta škola, jak jsem říkala, pak máme ty terapeutické skupiny, pak mají obědovou pauzu, což je vlastně taková jako nejoblíbenější část dne těch dětí a ne kvůli tomu obědu, ale kvůli tomu, že to je jediná chvíle, kdy můžou mít mobilní telefon u sebe. Takže to je vlastně taková jako oblíbená část jejich dne. Pak na to vlastně navazuje ta aktivita, která je různá, jak jsem už říkala, různé jako přístupy a zaměření a pak máme většinou vždycky relaxaci a pak je vlastně závěrečná komunita, děti odcházejí domů. K těm mobilům se určitě ještě dostaneme. Ano, to jasné. Myslím, že si otevřela velký téma. Ještě možná mi trošku přibliž, jaký teda typ klientů to je, jak jsou staří, jaký jsou třeba nějaký jako nejčastější právě obtíže, s kterýma se na vás hlásí, k vám hlásí a ať už to jsou ty, který vyberete do toho stacionáře, anebo ty, který musíte z nějakého důvodu odmítnout. Ano. My jsme vlastně zdravotnické zařízení, to jsem možná neřekla, což je důležité, jsme vlastně spadáme pod psychosomatickou kliniku a jsme takovým jako detašovaným pracovištěm a proto já i nehovořím o klientech, byť jsme terapeutický stacionář, ale vlastně o pacientech, protože vlastně naše péče je hrazena ze zdravotního pojištění. A ti pacienti, teda ta věková kategorie od těch 14 do 18 let a jsou to většinou děti buď to po hospitalizaci, po psychiatrické hospitalizaci, čili taková jako návazná péče, nebo jako prevence před hospitalizací, kdy často rodiče přicházejí s tím, že jsme vlastně poslední záchrana, prosím pomožte, tak tam je to pak těžké, že opravdu jako zvažujeme ta rizika a my máme jako kontraindikaci přijetí opravdu jako akutní stav, protože přece jenom pro to, aby dítě mohlo být dobře terapeutizováno, tak na to potřebuje mít kapacitu. A vlastně pak jsme jakoby pracovištěm, kam odkazují ambulantní psychologové, psychiatři, terapeuti, ale taky často školní psychologové. Takže když bych si měla představit ten počet těch žádostí, s kterými se potýkáte, každých teda 8 týdnů otvíráte jednu tu, jestli tam je vůbec takhle, opravdu jestli jsou takhle přímo za sebou, jestli si tam nedáváte ještě nějakou pauzičku mezi to, což bych jako chápala, tak kolik těch žádostí vám takhle přichází? Jo. Jedeme v kuse, jedeme od září až do června vlastně pořád. Nemáme ani jako jarní, podzimní prázdniny. Vánoce máme, to máme. Ale vzhledem k tomu, že k nám opravdu jezdí jako děti z různých, teď máme z Poděbrad, z Berouna, dokonce jsme měli, myslím si, nejdál, co to bylo? Nevím, teď si nespomenu, ale určitě jako Kladno a tak jako nejsme jenom praští a to bychom jako nebyli schopni úplně zmanažovat vlastně všechna ta jakoby prázdninová, nebo ty prázdniny, jak to mají všechny ty části Prahy a tak. Takže vlastně jdeme pořád, ale je to tak, že my chceme nějakým způsobem těm dětem
nechat zakusit to, jaké to je, když přichází jako nováčci a zároveň jaké to je, když už jsou jako teda nějací matadoři té skupiny. Jo? To znamená, že my sice máme 8týdenní program, ale ta skupina se obměňuje co 4 týdny. Aha. A vlastně chceme jim nějak jako nechat vyzkoušet na vlastní kůži vlastně tu adaptaci do toho nějakého kolektivu a zároveň pak přijetí nových do kolektivu. A těch žádostí je hodně. Například teď vlastně máme už úplně plno do konce června, můžou se k nám hlásit až zase od září. Zároveň je pro nás hodně těžké, oni se přihlašují vlastně přes takový náš jako podrobný formulář, který máme na webovkách a je pro nás trochu těžké jako udělat takové jako poctivé síto těch, kteří teda opravdu k nám nebo ne, pro které ta péče je vhodná a pro které ne. Takže my vlastně skoro téměř opravdu jako s každým tím zájemcem děláme takzvaný přijímací pohovor, my tomu říkáme nábor, na kterém je vždycky psycholog a psychiatr a přichází ten rodič s tím dítětem a tam já nevím, asi 45 minut to trvá, vlastně se snažíme nějak zmapovat, co se děje, zda je to teda pro něj vhodné či ne. A nemám teda statistiku za tento rok, ale my jsme vlastně otevírali stacionář v září 24 a končili ten první běh červen 25 a tam jsme vlastně takto jako ošetřili nebo jako viděli přes 230 rodin. To je velký číslo. No a úspěšnost toho, nebo to přijetí do té naší péče, ta indikace byla necelých 50%. To znamená, to jakoby ten jako odbyt těch dětí byl docela velký. Jo, to je velký číslo. Zároveň vlastně i jenom tady ta konzultace vlastně, nebo jak to říct, jo, ten nějaký jako rozhovor může vlastně pomoct, že i ve chvíli, kdy třeba není potom to dítě teda přijato do toho stacionáře, tak ale může to nějakým způsobem i třeba nasměrovat nebo ukázat nějakou další Přesně cestu. tak, my jako to vždycky nějak ošetříme, jo, že my jim i říkáme, naše péče pro vás není vhodná, ale tady máte třeba seznam pracovišť, kam to vidíme. Jo. Jaký jsou teda nějaký jako čekací lhuty ve chvíli, kdy teda bych podala žádost, prošla bych, jo, nebo moje dítě tady tímhletím náborovým vlastně setkáním, tak potom čekám ještě, já nevím, měsíc, 2, 3, nebo můžu hned, nebo je to různé. Jo. Není to tak zle, jak se může zdát u nás. Když pošle zájemce žádost, tak si myslím, že tak do měsíce určitě dostane ten termín toho vstupního nebo toho přijímacího pohovoru a v případě, že vlastně nějak je to teda jako indikované ta léčba, tak vlastně se čeká na nějaký ten běh otevírání, čili ten interval je co 4 týdny a většinou to zase do nějakého měsíce bývá jakoby otevřené. Jo. Hlásí se k vám spíše dívky nebo chlapci? Spíše dívky. Spíše dívky. Jak jsem si to tak intuitivně Chlapců nemáme tolik. Obecně chlapci se k nám příliš nedostávají a když ano, tak jsou to většinou vlastně nějaké jako diagnózy depresivní, úzkostné. Často bývá u chlapců, což se ukazuje, nějaká psychosomatická nástavba. To jsou, jako, to jsou vlastně nějaké naše zkušenosti. A taky jsou u nás děti s genderovou dysforií, takže byť přichází jako dívka, tak pak se může ukázat, že to se subjektivně prožívá jako chlapec, takže tak. Teď si ťukla na tu psychosomatiku, vy zároveň spadáte teda pod psychosomatickou kliniku. Ano. A je tady tohleto, řekněme, jako zaměření nějak znát na tom vašem pracovišti? Je to něco, na co třeba kladete opravdu jako důraz právě na to psychosomatický? Jo, není to tak, že bychom jako přijímali jenom pacienty s nějakou psychosomatickou problematikou, ale rozhodně ten náš přístup je, bych si řekla, takový celostnější, komplexnější, že na to rozhodně jako koukáme a myslím si, že všichni to nějak jako hodně respektujeme, tenhle přístup psychosomatický a dáváme na to pozor a myslím si, že se to jako úplně nedá vyčlenit, že opravdu ty děti jako téměř všechny nějakým způsobem somatizují a je to tak, že to prostě bereme v potaz.
Pojďme to možná přiblížit. Co to je, jak to vypadá u těch dětí. Jo, i třeba, když bych já jako učitel se s něčím takovým jako potkával, tak můžu to nějak pozorovat. Jo. Já myslím, že tady jako můžu trošku poodstoupit z toho stacionáře a spíš jako za sebe jako psycholožku, která působí i na somatickém pracovišti v Motole, tak se obecně dá říct, že opravdu čím mladší děti, čím méně vlastně nějakým způsobem dokáží zacházet a regulovat své emoce, tak tím víc prožívají skrze to tělo. A takže já to vidím i u nás na pediatrické klinice, kdy opravdu třeba oddělení gastroenterologie prostě opakovaně volá nás na konzília k dětem, které zvrací, které prostě nějak mají negativní všechny somatické vyšetření, tak vlastně se pátrá, co se děje a nakonec se opravdu ukáže, že to jádro těch obtíží je opravdu jako takzvaně psychogenní, což už se úplně nepoužívá jako v nemocnicích, stále se vlastně používá termín funkční potíže. Ale takže u těch menších dětí to bývá velmi časté a myslím si, že to můžou vidět i učitelé v těch školách. U těch adolescentů je to taky znát, jsou to takové ty jako typické úzkostné nástavby, možná toho zvracení, té bolesti té hlavy, jo, třes, prostě to jsou věci, které úplně mají jako velmi relevantní místo v tom obraze nějaké psychické třeba poruchy. Máte nějaký jako aktivity třeba zaměřený speciálně právě na to tělo nebo na nějaké jako propojení tady hlavy a těla? Tak třeba jsou ty psychoedukace, které opravdu jako vede naše paní psychiatrička, která jakoby hodně propojuje to, jak se může právě jednotlivé poruchy nebo nějaké prožitky manifestovat v rámci toho těla. Plus máme ty relaxace, kde máme třeba autogenní tréninky nebo body scan a pak máme nějakou třeba vnímavost, kdy v rámci nějaké procházky, protože to jsem neřekla, my se tím často rádi chlubíme, my sídlíme vlastně v divaké šárce, úplně v té jako jak tomu říct, no prostě v té přírodní rezervaci tam, takže tam využíváme hodně těch možných jako procházek do té přírody, takže tam taky jako nějaké mindfulness a tak určitě jako trénujeme. Když bychom teď trošku odhlídli od té psychosomatiky, podívali se možná tak jako celkově na to duševní zdraví dětí, dospívajících. Ťukli jsme vlastně tady různý ty věkové skupiny, s kterými pracuješ. Máš pocit, že se to teď za tu dobu, třeba co seš v praxi, nějak proměňuje, že jsou teď nějaké věci, které jsou jako typičtější, než třeba bývaly? Jo, tak já jsem vlastně nastoupila do nemocnice na tu psychiatrii v roce, těsně před covidem, takže si myslím, že jsem zrovna jako byla u toho, o čem se hodně mluví, o těch změnách po covidových a vlastně od toho, kdy vypukla válka na Ukrajině a tak, a myslím si, že není tajemstvím, nebo že se to tak jako veřejně ví, že ten nárůst je hodně znát po tady těch jako milnících společenských. Takže já jsem vlastně nějak byla u toho přelomu. A co teda jako jde hodně vidět, je, že se změnila povaha a charakter těch potíží u těch dětí, třeba právě těch, kteří končí pak na tom psychiatrickém lůžku. Jo. Určitě je velký nárůst takových těch disharmonických vývojů osobnosti, což už teď jakoby pořád to nějak vnímáme, že u těch adolescentů se mluví o nějakém jako disponování osobnostním terénu, ale třeba v nové klasifikaci nemocí už je to porucha osobnosti, ale jsou to takové ty nevyvážené vývoje těch dětí, do čeho se vlastně nějak jakoby určitě započítávají právě ty už zmíněné genderové dysforie, sebepoškozování, nárůst nějakých suicidálních proklamací. To je určitě něco, co jde hodně vidět a co se zvýšilo.
Myslím si, že jsem změnila i problematika třeba poruch příjmu potravy, kdy vlastně ten covid opravdu, jakože se změnila ta charakteristika těch dětí, jo? Že nějakým způsobem třeba anorektičky, které dřív nějak držela hodně ta škola a které by se třeba úplně nerozvinuly v tu poruchu, tak tím vlastně tou izolací covidovou došlo k tomu, že ten jediný jejich zdroj opory, což byla ta škola, vlastně zmizel a už to neudrželi a rozpadli se. Jo? Takže to jsou věci, které jako jsou nějak znát a plus teda, to si myslím, že je takové jako velké úskalí, je, že se nedostává ta akutní péče dětem, které opravdu trpí jako závažným psychickým onemocněním. To znamená třeba nějaké psychotické procesy, které vidíme u těch dětí, tak často ta lůžka jsou opravdu jako zabraná dětma, které jsou nějak akutně suicidální a pak takové děti, u kterých se nějak rozvíjí třeba ten psychotický proces, tak vlastně na tu psychiatrii jako čekají. Když se podíváme do té školní praxe, tam se často potkáváme tady s těmi různými typy obtíží, jak jsi jmenovala. Zároveň taky se tam často potkáváme s nějakým problémovým chováním. Máš pocit, že někdy to problémové chování je právě tak jako mylně diagnostikováno, nebo jak to říct, jo? Že vlastně to, co je nějaká psychická obtíž, vlastně učitelé řeknou, ne, to je jenom nějaký problémový chování, nebo obráceně, nebo je to opravdu jenom problémový chování a my tomu dáváme tu nálepku nějaký psychiatrický možná diagnózy? No, je to vlastně tak jako všechno jedno s druhým. Jo? Já asi bych na úvod hrozně chtěla říct, nějak mě to úplně teď napadá, že jako neznám dítě, které by nechtělo být úspěšné a oblíbené. Jo? Myslím si, že všechny děti prostě touží potom být úspěšný nebo minimálně prostě nějak obstát. A to problémové chování já bych tak jako víc možná zařadila na první stupeň dětí, kdy vlastně jakákoliv jejich psychická nepohoda nebo nějaká jako opravdu, když bychom se bavili jako psychické poruše, tak vlastně ty děti to hodně manifestují právě jako navenek. Jo? Bavím se třeba o dětech od předškolních až po třeba přechod na druhý stupeň, kdy ty děti jako projevují tu svoji nepohodu navenek. Chováním, jednáním, zlobením, prostě provokováním, vykřikováním a tak. Zatímco u těch adolescentů už pak to jde víc směrem dovnitř. Jo? Že tam vlastně už dochází k tomu prožívání, k tomu reflektování sebe, dochází tam k nějakým jako vlastně tématům identity, srovnávání, sebepojetí a tak. Takže pro mě to problémové chování je vlastně taková jako nálepka něčeho, co si myslím, a to jako plně je potřeba říct, že si myslím, že učitelé prostě nemají nástroje pro to, jak to můžou identifikovat. Jo? A asi bych je do toho ani nechtěla šroubovat, i když si umím představit, že často jsou bohužel postaveni do situace, kdy s tím dítětem musí pracovat, zároveň tam mají dalších 25 žáků a to problémové chování, jako, co to znamená vlastně problémové chování? Jako teď to je taková úplně jako shrnující vlastně takový balík vlastně všeho, co nám není po chuti, abych tak řekla. Jo. Možná vlastně všeho. Vlastně ukazatel toho, že to dítě nějak není OK. Teď jsi mi krásně nahrála, jestli jako existují teda nějaký jako signály, který by učitel měl zachytit, i když není psycholog, kterých by si jako měl všímat, měl by k nim být nějak obezřetný, měl by o nich informovat rodiče třeba. Jo. Co by byly nějaké takové významné věci? No, učitelé jsou v hrozně těžké pozici, jo, protože si myslím, že dochází v dnešní době úplně k odklonu toho, že jejich jedinou náplní je výuka a učit, ale že se dostávají do pozice mediátora, komunikátora, někoho, kdo teda si má všímat něčeho, teď to má ještě sdělit té rodině, jo. A vlastně já si myslím, že co je hodně důležité, je, aby ten učitel, protože s tím dítětem tráví jako často nejvíc času v tom týdnu, jo, někdy častěji, nebo víc času než třeba rodiče. A myslím si, co ten učitel může jako bezvadně vlastně vidět, je nějaká změna.
Je prostě změna chování toho dítěte, ať už třeba k externalizaci, jo, to znamená víc se zlobí, víc prostě zapomíná, víc nějak se projevuje, anebo naopak k tomu, že prostě dochází k nějakému stažení, k nějaké izolaci, k zhoršení toho jakoby prospěchu a tak. Takže to si myslím, že je hrozně důležité a i cenné pro nás. Já když třeba dělám diagnostiku potom u dětí, u kterých se nějak rozvine nějaká třeba problematika, která už spadá teda do klinické nějaké oblasti, tak vlastně to je to, na co se ptám těch rodičů a někdy i učitelů, prostě jestli vidí v poslední době nějaké změny a v čem. Takže to si myslím, že je něco, co je hrozně cenné a někdy je fajn i třeba pro toho učitele, aby si jenom dělal takovou evidenci, i třeba jako časovou, takovou osu, že než jako jít za těmi rodiči a tady prostě vidím týden něco, tak opravdu jít s nějakým jako déle dobějším sledováním toho dítěte, v čem to vidí, co se děje a to je hrozně cenné. Co je déle dobější teda? Týden ne, tak byl by to měsíc? Třeba měsíc. Jo. Měsíc, 2. Můžu si představit, že i jako ty děti jsou prostě hrozně reaktivní, jo? Takže to jako my nejsme schopni to, že týden dítě zlobí nebo týden zapomíná, může být já nevím, reakce na to, že mu zemřel křeček, jo? Tím to nechci bagatelizovat, ale může to opravdu jako nějakým způsobem zrcadlit to, co se doma děje, nebo rodiče, nevím, jeden rodič odjel na služební cestu a máma nezvládá. Jo, může to být jako velmi jako takové jako křehké v tom, že se to často může dobře zase vrátit do nějaké normy, takže myslím si, že ten měsíc, 2, když to chování nějaké teda problémové trvá, tak to už je něco, co může být nějak jako prostě významné. Jo, že vlastně to dítě tak jako zrcadlo toho, co se mu často třeba děje v tom domácím prostředí. Kde je nějaká pomyslná teda hranice mezi tím, co by ta škola měla řešit a kdy už to dává do rukou odborníka? Jo, dovedu si představit, že paní učitelky chtějí velmi pomoct, chtějí se do lecjaké situace pouštět na vlastní pěst, tak kdy už to není dobrý nápad? To je jako hrozně těžké tady tohle nějak stanovit, jo? Protože já si učitelů hrozně vážím, myslím si, že mají jako obrovský vliv na to, jak se dítě má ve světě a jak se bude mít ve světě, ale zároveň bych jim hrozně přála, aby se mohli jako opřít o tu svoji jako pevnou půdu a to je opravdu jako učit, jo? A zároveň ale, teď si myslím, že všichni, kdo mě poslouchají, tak si řeknou, no to se ti to říká z toho křesílka tam, ale jako já chápu, že když ve třídě máme 3 problematické žáky nebo 3, 5 dětí, které dochází na psychiatrii a chodí prostě nevím, nechci teď jako úplně být nějak kontroverzní, ale jsou děti, které dokážou dráždit, provokovat a vlastně nějakým způsobem to jako svádí v vozovkách na nějakou psychiatrickou diagnózu. Umím si představit, že to pro ty učitele je strašně těžké, ale opravdu jako jestli něco bych jim radila, tak to, že opravdu jako sledovat změny, informovat rodiče, zeptat se klidně toho žáka, co se děje, prosím v soukromí, protože to je něco, co často přináší pacienti naši, že to bylo všechno hrozně jako zveřejněno před celou třídou, že byly pořádané třídnické hodiny o tom, jak se teda chovat tady k Aničce, která má něco. Jo? Myslím si, že je to tak hrozně jako intimní věc, nebo vlastně tak citlivá, že opravdu ten učitel vzít si to dítě stranou, dát mu tu podporu, dát mu nějakou tu pevnou obrazně náruč toho, že když by něco potřeboval, může se svěřit, nakontaktovat na školního psychologa, ale vlastně všechno to dělat hrozně individuálně a tak jako pomalu našlapovat. Spíš se ptát a nabízet podporu, než interpretovat. Jo, to často třeba učitelé přichází s tím, že jako no a naše sousedka má doma autistu a on vykazuje úplně stejné jako prostě chování jako tady můj Pepíček v první třídě. Já chápu, že oni chtějí pomoct, ale vlastně tomu dítěti můžou hrozně uškodit, rodiče vystrašit a pak je to trochu těžká práce.
co by možná naopak mohla být ta role toho učitele třeba právě na nějaké jako každodenní bázi, tak, aby vlastně nedělal terapii, ale dokázal nějak podpořit děti, podpořit jejich nějakou psychickou pohodu, nějaký příjemný klima v té třídě. Jo. Já si myslím, že to, s čím přicházejí ty děti, to, co často chybí, je nějaká jako pozitivní motivace. Jo? Jako, nechci samozřejmě zase zobecňovat, ale myslím si, že toho poukazování na selhání, na jinakost, na nějaké jako neschopnost vlastně se přizpůsobit tomu školnímu systému, je jako na to je velký důraz kladený. A mně by se moc líbilo, kdyby se jako opravdu spíš dokázalo v těch školách vypíchnout to, co funguje, nebo to, co drží a na tom jako stavět. Jo. Pak jiná otázka je zase u dětí nebo u žáků, kteří do té školy nechodí, nebo tu absenci mají velkou a tam už vidíme, že prostě ten učitel je to podobné jako u nás. Jo. Když k nám do stacionáře to dítě nepřijde, tak my mu nepomůžeme. Jo, takže to potom záleží potom, jako jaké to dítě je, nebo jaký ten žák je, jestli do té školy chodí. Ale v případě, že chodí a učitel si všimne, že nějak se to nedaří, nebo že tam dochází k nějakým, ať už úzkostným, nebo depresivním jako prožitkům toho dítěte, nebo ztrátě motivace a tak je dobré si fakt s ním sednout, zeptat se, co by potřebovalo a nějak jako být tam. Zajistit nějakou jako bezpečnou blízkost, koalici, protože já jsem přesvědčená o tom, že všem jde o to stejné, jo? Aby tomu dítěti v té škole nějak bylo dobře, zároveň samozřejmě, aby dokázal zvládat ty nároky toho, co je potřeba nějak tam jako obsáhnout a naučit, ale v nějakém jako bych si přála přátelském prostředí. No. Máš z praxe, vzpomněla by si třeba na nějaký příklad, kdy opravdu ten vztah s nějakým jedním učitelem sehrál nějakou zásadní roli v tom psychickém vývoji toho dítěte, ať už pozitivní, nebo tu negativní. Že to byl nějaký hlavní, buď to teda spouštěč toho nějakého problému, anebo že to byl ten, který jako zvládnul to dítě třeba nějak vytáhnout z té nepohody. Jo, tak zároveň asi je důležité říct, že se bavíme o skupině, teď já teda o adolescentů, kteří kritizují úplně všechny, takže ne všechno je úplně jako dobré brát vážně, ale a nějak to patří k vývojovému období, že prostě se bouří a nadávají na všechno a na všechny, ale k nám do stacionáře opravdu přicházejí děti, které mají velmi špatnou zkušenost s tou školou, jo? Že jsou prostě ostrakizované, od nějakým způsobem izolované, že učitelé pořád jenom vlastně svítí na to, co se nedaří takže tam určitě to nepřispívá. Asi nejsem schopná říct, jestli to vyvolalo nějaké jako velké potíže, nebo že by to byl spouštěč, to si myslím, že spíš je takový jako balíček problémů, které se nějak na sebe jako nabalujou. Pamatuju si jednu pacientku, která opravdu přišla s tím, že byla hospitalizovaná a první den školy, vlastně když se tam vracela, tak všichni věděli všechno, paní učitelka opravdu udělala třídnickou hodinu bez její přítomnosti, kde se jako připravovali na to, až se vrátí, nevím, Pavlínka do školy a teda jak budeme přistupovat k tomu, že má teda mentální anorexii. Jo. Je to vlastně někdy si říkám jako taková analogie k tomu dospělému životu, jo? Že když bychom v dospělosti onemocněli psychickou poruchou nebo měli nějaké psychické onemocnění, tak máme neschopenku. Jo? Jako škola je mnohem závažnější nebo víc zatěžující než zaměstnání. Máme neschopenku a pak, když se do té práce vrátíme, tak vlastně řekneme, co chceme říct. Možná ani neřekneme, že jsme byli hospitalizováni na psychiatrii, řekneme, že jsme leželi tam se slepým střevem, třeba jo, se zánětem slepého střeva. A vlastně je to hodně pod naší kontrolou, co tomu okolí jako chceme sdělit. Zatímco u těch dětí tím, jak ty informace prostě nějak jako tečou, jo, a žijou si tak jako trochu svým životem, tak vlastně se konkrétně tady ta pacientka vlastně vrátila do prostředí, kde se teda o ní vědělo úplně všechno,
dokonce se na ní jako připravovali, jo, že neumím si představit v tom dospělém životě, se vracíme do zaměstnání, kde předtím na nás udělali poradu, kde se domlouvali, jak k nám přistoupí, jo, že máme takové a takové onemocnění. Jak to udělat dobře, ten návrat toho dítěte? Jo, to si myslím, že jaký velký téma. Jak teda dobře tu školu připravit, ten kolektiv těch spolužáků, ty učitelé, o čem informovat, jakým způsobem. Jsou na to nějaké doporučení? Vědí ty školy, jak na to? To nevím, jestli to vědí. Jestli to vědí, ale my jsme dělali takovou anketu u nás na psychiatrii a to bylo vlastně, že jsme se ptali, co by potřebovali, aby ta škola věděla, případně jak se nejlépe připravit na ten návrat do té školy. A vlastně bylo tam zcela zřejmé a jasné, že to chtějí mít prostě ve svých rukou a že úplně nejradši nějak jako je fajn, když ten rodič třeba informuje tu školu, bude se vracet moje dítě do školy, jo, nějak, já vždycky říkám, je dobré mít pozvolnou tu zátěž, jo, ne po měsíční hospitalizaci nebo 8týdenním pobytu ve stacionáři je fajn v pondělí přijít na 8 hodin do školy a napsat si všechny testy, které teda jakoby nestihlo. Takže jako vyjednat si tam vlastně nějakou postupnou zátěž, domluvit si třeba opravdu jako nějakou konzultaci s třídní učitelkou a společně si říct, co té třídě prostě řeknou. Často třeba učitelé jako argumentují tím, že teda tam mají ale dalších 28 zvědavých žáků, kterým ta Pavlínka, dejme tomu, chybí. Jo, a tak potom si říct, že to je nespravedlivé, že nemají informace. Tak pak je možná fajn si říct, že nespravedlivé je to, že je Pavlínka nemocná a dalších 28 spolužáků je zdravých. A tak možná nějak to jako... Myslím si, že jako mít tam pořád někde vzadu a na paměti to, že potřeba to jako by dítě, které je v té slabší pozici, je potřeba chránit. Jo. Napadá mě, že tady určitě bude zároveň jako role nějakého jako stigmatu ve chvíli, kdy prostě i ty učitelé, že jo, vědí, že teda to dítě se vrací ať už jakýhokoliv jako pobytu, že jim to bude rozehrávat nějaký jejich vlastní fantazie a úvahy a podobně. Takže ta role, která by to jako měla informovat o tom, jak to chodí, a tak je teda rodič vlastně. Jako ten nositel těch informací. Není to riziko? Riziko toho, že ten rodič to nějak jako bude jinak interpretovat, nebo... No, že sám tomu rozumí, že jo, nějakým způsobem. Jakoby laicky, že jo, s velkýma emocema určitě. Nebylo by výhodnější třeba, když by, já nevím, někdo od vás mohl promluvit s někým. Jo, já myslím, že to je fakt strašně individuální. Já bych se prostě hrozně chtěla nějak zbavit toho, té stigmatizace toho psychického onemocnění. Jo. Já si myslím, že to tady bohužel bude dál, možná ještě ve větší míře, zároveň je velká osvěta o duševním zdraví a tak, ale zase se mi to chce připodobnit k té somatické diagnóze. Jo? Když bude mít dítě střevní potíže, tak se taky nebudeme ve škole bavit, že mělo prostě 14 dní průjem a zvracelo takhle a teď potřebuje tohle a tak. Jo? Že mi přijde, že jako pojďme se na ty psychické diagnózy dívat jako na každou jinou diagnózu, která je prostě mezinárodní klasifikaci nemocí a pojďme ty děti jako trošku chránit od toho, co to teda prožilo, ale pojďme se dívat na to, co potřebuje, aby už se třeba na tu psychiatrii nemuselo vrátit. Jo? To znamená, já si myslím, že i hodně záleží na tom, co ti rodiče, případně ta škola, pak jako očekává od toho návratu toho dítěte. Umím si představit, že dítě, které onemocní schizofrenii, tak ten návrat do té školy bude mít prostě hrozně obtížný a nejenom stran toho, co teda zvládne, jak bude čelit těm nárokům, ale co si o něm ti učitelé jednak myslí a jednak jaké jsou jako stereotypy u těch diagnóz. Jo? Že opravdu na to si myslím, že škola není připravena a není možné jí za to jakkoliv vinit. Takže vlastně ta psychoedukace všemi směry by bylo potřeba. Je to tak, no. Jo. Ty jsi řekla, že vlastně ta
že ta stigmatizace, máš pocit, že pořád jako bude a možná i víc. Jak je to možné, když se snažíme dělat osvětu, mluvit o psychických nemocech, být otevřenou společností, tak jak to, že to stigma nám tady pořád přetrvává takhle hodně? To nevím, jestli jsem řekla, jestli jo, tak jsem to nemyslela tak. Myslela jsem to spíš tak, že tady bude pořád jako, že tady teď budou jako psychické nemoci u dětí, jo, nebo psychické nějaké potíže. A já bych si naopak přála, aby ta stigmatizace byla čím dál menší. Zároveň si myslím, že se dostáváme do takové jako pasti, že ty děti opravdu začínají mít takové jako nějaké přesvědčení o tom, že pokud něco navíc nemají, tak nejsou jako teda zajímavé, že nejsou dostatečně jako přijaté tou skupinou a tak, že naopak se bojím, že hrozí riziko toho, že čím vlastně víc nějak jako v uvozovkách divná nebo divný budu, tím dostanu nějaké větší výhody nebo tím prostě se nějak víc zalíbím a dostanu té pozornosti té společnosti. To si myslím, že je něco, co je potřeba nějak jako hodně, na co si dávat pozor. Jo? Že opravdu jako ta dnešní doba za mě je taková jako hrozně těžká pro ty mladé lidi a myslím si, že ten svět, který je založený na lajku a dislajku a na tom, co prostě je cool a není cool a tak je pro ně hrozně těžké se v tom nějak jako najít. No. Přemýšlím, a nevím, jestli je to otázka, možná jenom taková jako zamyšlení, jako jak vlastně v tom těm dětem a dospívajícím vlastně pomoct. Jo, jestli je to vůbec jako naše nějaká jako možnost nebo možnost učitelů vlastně v tom nějak jako. Já myslím, že je to jako zase taková jako zase komplexní balíček všeho, jo. Začíná to prostě výchovou, začíná to rodiči, pak to dítě vstupuje do nějakého jako vzdělávacího systému, kde kdo ví, na koho narazí, ať už to je nějaká jako pevná figura učitele, nebo naopak někoho, kdo to dítě prostě nějakým způsobem jako podráží. Zároveň taky záleží, do jaké skupiny dětí se dostane to dítě, jo. Je to opravdu jako těžké a navíc ten svět je prostě jedna velká konkurence a myslím si, že ty děti, vždycky říkám, že to začíná a končí u toho jako sebevědomí, jo? Ale sebevědomí v dnešní době je hodně tak jako, myslím si, pojato jako někdo, kdo si věří, kdo se staví nad ostatní, kdo se nějak jako povyšuje. Ale za mě sebevědomí je něco, kdy to dítě zná svoji hodnotu a zároveň nemá potřebu se porovnávat s ostatními. Jo? Nebo nemá potřebu vlastně nějak koukat na to, jestli je lepší nebo horší, ale nějak jako umí obstát sám za sebe. A to si myslím, že je něco, co dnešním dětem chybí. Že to možná není to sebevědomí, ale spíš to vědomí sebe. Je to tak. Existenciální. Ano, tady v tvém ránku. Hodně jsme se bavili o dospívajících. Možná pojďme to uzavřít nějakým zamyšlením i nad těmi učiteli, protože samozřejmě tohle je jako i hodně od nich a je tam spousta tlaků, spoustu nějakých i vlastně očekávání možná ze strany těch rodičů na nějaké řešení nebo tak podobně. Co by měl učitel brát vážně u sebe, když jsme třeba u té psychosomatiky, čeho si všímat, že tady máme velkého strašáka, nějaký syndrom vyhoření. Jsou nějaké psychosomatické projevy, kterých by si měli učitelé nějak zvlášť všímat? To je těžká otázka pro mě. Já nejsem vůbec expert na učitele, jo? Já tak jenom zpozdálí sleduju a strašně jim fandím, ale mně se zase chce trochu vrátit k tomu, jak si myslím, že to mají opravdu jako učitelé těžké v tom, že nejsou jenom učitelé, jo? Že těch rolí je tolik a
umím si představit, že i ten tlak těch rodičů, rodiče se mění, rodiče jsou úplně jako v tom přístupu k té škole, nebo to aspoň co já slýchám, jako mnohem víc si dovolí, jsou mnohem víc bojovní, kecají učitelům do toho, jak to mají dělat, staví se za svoje dítě, nebo naopak vlastně mají tendenci jako brát všechno z té školy vážně, tak jak já, pak třeba trestat ty děti. Že si umím představit, že ti učitelé jako můžou mít takové jako zmatení rolí a je to úplně pochopitelné a nějak mi to přijde vzhledem k tomu, co všechno musí pojmout a v čeho si všeho všímat u těch dětí a vlastně zajistit v prvé řadě tu výuku, tak si umím představit, že může dojít k takovému jako přetížení, vyhoření, ale zároveň si nemyslím, že je to v něčem stran třeba té psychosomatiky jiné než u jiných povolání, jako jsou třeba psychologové. Myslím si, že je fakt důležitá duševní hygiena. Myslím si, že je hrozně důležité si držet jako nějaké hranice. Jo? Přijde mi, a to vím zase jako od našich pacientů nebo od rodičů, že je úplně běžné, že učitel komunikuje, ať už přes e-mail nebo klidně i zavolá rodiči v 7 večer. Jo, že přichází prostě, nebo že dává známky do bakalářů třeba v noci, kdy opravdu na to třeba má první svůj prostor, já tomu rozumím, ale je to vlastně zase nějaká zpráva těm rodičům a tomu, že jsou dostupní, že jsou tam, že jsou vlastně pořád nějak na drátě a funguje to oboustranně, jo, jednak teda rodiče si pak myslí, že ten učitel je tady pořád pro ně a měl by se jim pořád věnovat a pořád být v nějakém jako kontaktu, ale zároveň jako kdy teda končí ta práce toho učitele? Pořád je to jako profese, která by mohla jako skončit tím, že se zavřou ty dveře té školy nebo toho kabinetu nebo poslední opravené písemky třeba doma už, ale jo, myslím si, že to je něco, na co si musí dávat pozor. Takže nějaký hranice, nějaký vlastně vlastní možný přetížení, který jako přichází vlastně takhle snadno. A pak ještě důležitá věc, která mě často napadá a ještě víc teď, když vlastně se bavím třeba s tím naším celkem nový pedagog u nás ve stacionáři, který přišel z běžného Gimplu, z nějaké školy a vlastně popisuje, jak je pro něj nové všechno to jako zaopatření naše týmové nebo supervizní, jo? Že mi přijde, že na těch školách jako velká díra toho, že nemají supervize, že nemají jako kolegiální podporu, že jsou hodně ti učitelé na to všechno sami a to je něco, co si myslím, že může taky jako vést k velkému riziku nějakého vyhoření. O supervizní podpoře a o podpoře třeba metodou coachingu, tak jsme tady taky povídali, tak jsem ráda, že to tady zaznělo i od tebe. Poslední úvaha. Je něco, co máš pocit, že by z ranku tady těch našich psychologických, případně klinicko-psychologických úvah mohlo učitelům pomoct pro nějaké jako každodenní jejich fungování s těma žákama, studentama? Tam něco, co by tě jako napadlo, že by mohlo nějak třeba usnadnit to jejich fungování? Snížit očekávání na sebe i na své žáky. No, nějakým způsobem jako se snažit možná neurvat, i když já chápu, že prostě jsou nějaké rámcové vzdělávací programy a všechno, ale nějak jako trochu s lehkostí do toho přistoupit a možná i se trošilinku začít odklánět od toho hodnocení a od toho jako nějakého posuzování těch dětí, čímž se vlastně prohlubuje pořád to, o čem se bavíme, to nějaké jako škatulkování a tak. A víc koukat na to well-being sebe i těch dětí. No. Natálko, moc díky, že jsme si tady mohli o těchto tématech společně popovídat a doufám, že to nebylo zajímavé jenom pro mě, ale i pro naše posluchače. Taky děkuju a bylo mi tady fajn. Díky.